Nyní se dostáváme k bodu číslo 18, který se týká osvěžení pozemku, který předkládám já. Pardon, omlouvám se, děkuji, já jsem se špatně udělal. Jsme u bodu číslo 17, kde předkladatelem je opět pan starosta. Poprosím ho tedy o úvodní slovo. Tak děkuji. Jedná se o dohodu, která se váže k historické smlouvě o dílo. Existuje smlouva o dílo, která je s architektem, panem architektem, inženýrem Ivem Kramlem, tak pan Ivo Kraml tenkrát byl dodavatel služeb pro městskou část, ale protože v té smlouvě byly informace o tom, že on má zajistit do nějaké doby územní rozhodnutí, stavební povolení a další procedury a z objektivních důvodů, to znamená, že nebyly splněny všechny podmínky stavebního úřadu, nemohl tyhle ty věci řádně a včas splnit, protože to nebyla vlastně jeho jakoby vůle, ale vůle těch dotčených orgánů, do kdy se vyjádří a jakým způsobem, tak došlo k prodlení. Prakticky to znamená, že my se společně dohodujeme o tom, že nebudeme tu smluvní pokutu vymáhat a že se vzájemně dohodneme, že vlastně narovnáme ten současný stav. Jinak se to týkalo vnitrobloku, který byl vlastně připravován k rekonstrukci mezi ulicemi Hvězdoslavova, Podjavorinské a je to ten vnitroblok u pošty 415, u té hlavní pošty. Takže prosím o podporu v tomto bodě. Děkuji. Já děkuji předkladateli a otevírám k tomuto bodu diskuzi. Nevidím nikoho přihlášeného, končím tedy diskuzi a poprosím návrhový výbor. Opět návrhový výbor nezískal žádný protinávrh nebo jiný návrh, takže hlasujeme o předloženém návrhu radou. Já děkuji a poprosím tedy technickou podporu o zahájení hlasování. Já děkuji. Nerozumím tedy. Jo, děkuji. Výsledek hlasování číslo 103. Pro 21, proti 0, zdrželi se 2, nehlasovali 2. Tento návrh nebyl přijat.